to your place. I wanted so much. Your voice is not your face. And my phone is not your touch. Fuj. Fuj, ty jsi jak duch. Mám skvělej kup. Chceš se podívat? No. Zlevněný párky. Za korunu kus. Hele. Ten už máš, ne? Kateřino. Tati, pusť mě, počkej, pusť mě, nebrdej, prosím tě! Tať, au! A seď! Hele, podívej se na to! A hádej, čím jsem to asi tak fotil! Týden před její smrtí! Jak jsi mi to vůbec mohla udělat? Jak jsi tohle mohla vůbec udělat, ty hajzle sobecký, ty zlodějko? Ale já jsem to nevěděla. Já jsem myslela, že to je nějaký starý krám, který sušíš v krabici. Proč to udělala? Proč to pro boha udělala? Tati. Ježišmarja. Chápeš, co jsi vůbec provedla? Chápeš to, že jsi mě prach prostě okradla? Ale chápeš protože to? Já jsem potřebovala prachy. Počkej, prachy na co? Ty už zase fetuješ, nebo... Ne, na cestu do Francie. Na jakou cestu za sakra, co to... S klukama. Se systémem. Jsem neměla ani floka. Počkej, ty jsi... Takže ty jsi celou tu dobu dělala, že je to mezi náma v pohodě? A přitom jsi mi chtěla utíct? Kam jdeš?